Ty vole. To pár je sice. Aby jsme nezaložili požár. Počkej, jde to tak, ne? Ne, počkej, tak tam dám tohle. A tak. Počkej, dáme to tak. Ne, takhle, to nejde to mít. To bude muset jít hafo daleko od toho, jak to bude hoře. Hej, poslední údal, fakt jak už to kládou, už je to celkem spadé. To bude píčilo fire, jsme ten strom, jestli nezhoř teda. Jasný. To bych tam museli vytrhat. Píča. Hej, sada! Yeah! Dome. Hej, ale to je teplo úplně. Někdo rozsil ten zbytek škopka můj. Ty vole, tak. To mám už za polovač. Já ne. Dva, slov. Ty pičo, hoši. To je žádné pičo. To praskne, všechno pustívá, vole. No. To je vylitý, vole. Ty pičo, hoši. Já to natáčím schválně, vole. Neskoč to, Já to budu fotit. Sněží to, vole. Ty piva tam budou úplně jak canky, vole. Já si kopnu vedle, abych věděl, jaká je to rozdrop.